Tak jo, páni a dámy, vítám vás u druhého streamu, samozřejmě, z Metro Last Light. Mnozí z vás jste to mohli získat zcela zdarma přes Steam. A snad všechno běží, jak by mělo. Teďka jsem si všiml, že to nestreamovalo, tak jo. Jsem o kousek dál, než jsem byl. A jenom nepatrně. Tady je ta bestie. Ups. Hey, what the? Ne. No, pojď, pojď. Vítej, vítej. Stihnu ho, nebo ne? Молодец, true hero. Fakt. Now we need to get them to open the airlock from the other side. Čekaj, nemám to tady. One moment. Ty dejte mi tak nějakou zbraň. Jak to jde? Teď jsem začal, menší failík. Protože jsem si nevšiml, že mi to nestreamuje, ale jinak docela dobrý zatím. No, konečně mám hračku, hej. Alright, there's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas here. We can really let ourselves go. Ah, I wish I had a grenade. I'll break through even without it. Uvidíme, no. You take the door. One down. Jeden dole. Okay. Will you stay lucky? No, there's nothing on the shelf. Open your eyes. Dej mi tu zbraň. Kde mě viděl? Já nemám náboje. To bude zajímavý. Nevím, kam až se dostanu. Nikdy jsem to pořádně nehrál ani neviděl. Alright, there's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas here. We can really let ourselves go. Ah, I wish I had a grenade. I'll break through even without it. Let's move here. Yeah, ty mě budeš krejt. I'll take the top and cover you. Ah, tak to jsi moc hodnej teda. No, třetím na poprvé, tady na potřetí, no to není dobrý. A vypadá, že bys mě moc vykrýval. Aha, já tam mám jenom 10 nábojů, tak proto jsem se neubránil, jasný. To kam vede? To nic, jenom tvoje babička. Shit.
Co to? Nazdár, Michale. Vše mi malinko je mi lepší, no. Himself is delivering a speech. All of them will be at the ready, guards included, sending with that back to the ready, believe me. So, kde byl? Ale teď jsem je nevybral, tak neotravuji. Není tu něco. Aha, já musím na druhou, okej. Nazar má co? Okay, enough with the sightseeing. We've got to get out before the rally ends, okay? No jo, už běžím. Let's move, Red. My escape from the Nazi prison could be entitled "The enemy of my enemy is my friend." This friend's name is Pavel. He led a red rudý přítel se jmenuje Pavel. So, how are you, chuvak? All right? You are tough, huh? Tady není to je jedno. Chat. Já nemám baterku nebo co? Další poznámka, vidím kůlový. Sláva. Fortune has smiled upon us. Scouts have located a real treasure trove. Security, make way. Legendary B6 bunker complex. Huge storage facility. Mě tam nechtějí pustit. There is medicine and enough canned food to sustain the Reich for 100 years. And enough weapons for us to wipe the freaks and genetically impure from the face of the earth. But D6 has been seized and occupied by Sparta. Corrupt Hansa and the greedy Reds are also bearing their poison fangs to strike and steal what's rightfully yours. But we will never let them have it! Hellreich! First to Mathura! What do you want? To shoot them on the guards and escape! What the hell are you doing here then? Go get them! Dělej, pojď, ne? To je vůl. Kurde, kam? Počkej! Nějak nestíhám. Asi chtěl pokecat. Jo. Hold on, Artyom, hold on. Tak nějak jsem celý, no. There you have it, sucka. On the ground, you bitch. I surrender. Do not shoot. Hold on, Artyom, hold on, just a little more. Já se nechci vozit. Bastards, blin, they're opening the gate. Drop them. I see them. We pulled off the impossible. Zatím ty úvody jsou takový, no, pomalejší, no. One is missing, which means to acknowledge that I failed my mission. But now, when jo, já honím toho temného, jasný. To find him alone. I have to get to the nearest metro station and then to Paris. Jerem, na penále. Looks like we lost them. Then we better hurry to the theater. There's nowhere else to go, huh? Chuva. Are you alright, Chuva?
That's great. The armor works wonders. Shit! A dead end. No to nevím. Hold on! Tak tohle bych si rozhodně neplatil. End of the line, huh? Well, there's no helping it. Jseš borec. Pojechali, we hoof it from here. Follow me. A už můžu svítit. We're still on right there, though. Be careful. Neboj, dám si pozor na kotlety. Opa, a pipe. Já nechci trubkama. Není tady něco schovaného. Tady by měl být i zapalovač, ale nevím. Artyom, get over here. Choboď. Waiting for one man, huh? Pokračujem. Right. A já tady jako okay. Co? Wait here while I look around. Hey! A spark! Grab him! Okay. You're a fucking ninja. Let's take him to the guard post. And what if this fuck is not alone? Attention, second guard post. Check your sector of the tunnel. We caught a rat in the vents here. There might be more. Tudy to nejde. Checking that. Over. Kurde, já nemám náboje. Bude mrtvejch na půdě. Pojď. Vystrž hlavu. Ty vole, ho netrefí, jo. No, konečně. Opatrně, mám jednu kulku. Sama by! Dej mi náboje. To moc teda dobrý není. Vem to, vyměň to. To jenom. No, paráda. Si cítím bezpečnějc. Tak, co tady máme a co tu nemám? Taky moc ticho před bouří. Jak já použiju tu lékárnu? Já se musím podívat, minule mi to někdo, sice jste to říkali, ale on to nefunguje. Nastavení. Ovládání. Inventář, zbraně. Zapalovač až M-kem. Ježiš, to je daleko. Plynová maska, lékárnička, kvéčko. Noční vidění, a to jsem ještě neskoušel. Tak, kde pak jsou další? Byl vybraný. Má zase jiný zásobník, nebo co? Jo, díky Máco, ale když to dám, tak mi to nepoužije, asi mám full, takže... brokovnice. Počkat, já můžu mít více zbraní, jo? OK. Něco schovaného.
muset horem. Ne. Tady tudy to není. Já si to chci nechat. No vem to. Kudy? Jsou ty prašivý schody. Tamhle. Tudy to není. Ovada. Dobitý. Aha. Čuk čuk, je tam někdo? What? I surrender, you hear? Fine. I surrender. Let the big wigs duke it out. Není potřeba. On by mě chtěl stejně kuchnout. Okay. Ne, tudy to nejde. Do prčic. Selek. Ježiš, bavouci. Kasi dobrý. Almost certainly going to hang. Who knows what would have happened to me had he not released me. Red, blue, yellow. What difference does that make? He risked his life for me. You don't get that much in the metro. I can't just walk away on him. Okay. Co tam děláš? Artyom! Shit! I knew you wouldn't abandon me. I knew it. You're a true comrade. Me in your debt for life. Now get me out of here and I'll lead you home in no time. Dobře tě rozbili, ale tak tě zachráním, že jo? Gotta take me to the noose. Good luck, my friend. You're my only hope now. Come on, get your ass out here, you fucking commie rat. On má bič na zádech. To je zamčený, fajn. Svouknem. Jdu, oni ho bijou. Pojď ty prase, no. Já to myslím. Pojď sem.
Čuču. To nechce umřít. Že by klídek? Ne, ještě ne. No, Gustavo. Aspoň to tak vypadá. Co pak to tady máme? Kluci se činili. Co to tady bylo? To z nich kolpe úplně. A mrazák. Tady asi dobře nebudu, co? Kurňa, zase jsem to podělal, že jo? Attention! Got company! Shit! Where from? Why would I know? Can stick here! Enough for me! You're done! No! Oh! Dobře odletěl. A dál? Kurde, tady to nejde. Je, Meďo. Tě takhle opustili, jo. Aj, to škody. Mě vidí, jo. No nic. Se ti jenom zdálo, fra, jo. Kolik vás tu je? Všichni. To je kokos. Já tam nechci jako jít přímo na střed. Ten matek, to ti ukážu. Co? Hodnej.
No, už to funguje. Ne. Tak, pěknou hlavu. A tady jsem to mohl vypnout, že jo. Má lepší skok. Že to budu vědět. Dobrý. Takže předpokládám, že mám jít tamhle do kanclu. Kurde, vás tady je. No, zakašlejme nám na dobro. A fajn. Tak, jsi tady? Nejseš. Jejej. Do toho nemám náboje, to je škody. Okay. Já neměl jsem jít nahoru. Dávaj, prokleň zaklemený mír, robočíky, robo. Ty budeš tady někde. Do prdele! Neboj. Mám tě. Let's move. It's gonna be another Stalingrad around here. Abych řekl, že to tím dobré, no. I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to police as possible. Then I'll contact the order and report on everything that has happened. The path to the legendary theater lies through the catacombs. I've never been here before, and without my new friend, I'd probably be completely lost. I hope he knows the way. Ztratit se můžeš i na chodbě, ty vole. That's the way to do it, bro. Just like the three musketeers, eh? If there were two of them. You ever read the book? Really confusing, but I fucking love it. Always wanted to be a toast. You can be D'Artagnan, huh?
pobiješ, ale... Kurde, co to bylo? Hele. Je to nějaká tma. To hell with it. There is no retreat, Spartan. Moscow's right behind us. Forward! Stop! That's where the Nazis put the Nazis. Since they're afraid of light, let's take the light to them, okay? Dobrá, dobrá, dobrá. Understand, we're in a world of hell without it. Tak to podpal. A cave in? Ah, looks like they blew the tunnel up. Well, maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Wait, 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 wait. I feel a draft. There's got to be a way through somewhere. Aha. Artyom, help me with this. No, já bych ti rád pomohl, ale co mám udělat? No, to jde. No, klezu, ne? Jak se zvedá poklička? Fuj. Tak, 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 tak. These little ones couldn't make all of this. There must be bigger beasts around. Čuvak, be careful not to wake them up. Pobiješ. They're close! Wait, Artyom, don't rush! Careful here. A jdu pomalu. Looks here to me. Let's go! That's high. Definitely no climbing up this one. Mhm. Okay, tak jinou cestu. Let's hope the elevator works all right. Ne, ne, ono to funguje. Yes. Generator online. Clear. Monsieur. Let's take this baby for a ride, huh? So, are we going? Můžem to zkusit, no? What the? Why did it stop? Breakers out or what? Shit. Come on! Já bych řekl, že tam je nákupní středisko, ne? You may were right in that fucking nest. A je. Shit. It's a lot. Ty vole, já jsem bez nábojů. This belly, that's the only vulnerable spot. Their top armor's just too tough. Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? The bastards hate the light more than anything. Hey, jo. Come on, follow me. Okay, tak světlo, jo. Fucking bitch! Artyom! Light! Right, blech! Bitch! Phew! Thanks, čuvák. One for all, huh? No, vůbec nevadí, že jsem tě zasáhl, že jo? Ne? Here! The bridge. I heard about it. Theater shouldn't be far now. Oh! That's high.
Ježiš, to projdem, pojď. On to zhasne. No, tohle bude horší. Them again. Hold them off, Artyom. I'll try to get us over. No. Tak mi řekni kudy. Great. This will do. Do. Do prdele na fiale. Artyom, Artyom, come help me pull this out. Já nemám čím střílet. No. Co teď? Kam šel? Nazdár. Se nemůžu bránit. Musí tu být cesta, ne? Tohle nemám skočit do ty vody. Ej, to je teda. Jako bez nábojů. Ani nůž nemám. Kam jsi šel? Já jsem tě neposlouchal. No, Michala naštěstí nemusím. 14.35, kdybyste náhodou nevěděli, kolik je hodin. No, a co já? Into the car. Oh, what's that? No tebou. Shoot it when it's open. No ta dělám, no. Se prej bojej v ohně, tak já nevím. Tady se zapalovačem. Here, I'll give you a lift. O, oh, to budeš moc hodnej. Shit, they're inside. Artyom, ahead. Teď už jo, no. Prčic. Těžká cesta domů. Faster, move it. Věš? Nebo mě zabijou. Ready? Let's go! Tarzan! You're right, Artyom? Come on! No až na náboje je dobrý, no. Utíkej! Let's go! How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What? Okay, we're safe here. Ah, tudy. Ne? Wait a minute, Artyom, it's bad without the light. Let me make a torch or something. Teď mám zapalovač. All right. Light up! All right, let's go. To jsem zvědav, jestli to projdu bez nábojů. No, co dělám jinýho? Snažím se bejt u tebe. Já už chci bejt pryč. Teoreticky on mi zdrhne, ale tady by mohly bejt náboje, jasně. Jedna kulka. Shit, looks like there's an electric lock. Okay, the wires go
Jo, já to mám projít bez toho, jo. You've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere. Used to power the gate, but the battery is surely dead now. When you find it, attach your charger to it. Then we'll try to open the door, okay? To jsi mě teda nepotěšil. Takže, pojistková skříň někde. Okej. Ty krásu. Jo, to je zamčený. Když jsem se vrátil zpátky. Tak hold asi tudy. To není dobrý. Uj. Dobrá poznámka. Fajn. Mě nebere. No běž zpátky, běž. A jsem v prdeli. Co, je to složitý, skoro nemám žádný náboje. Teďka mám najít pojistkovou skříň a já nevím, kde je. Kurde, zase. Tak už je to mrtvý. Tady to je taky mrtvý. To nehoří. Kdyby to tak mohlo být? Jo. Tudy to není. Já když prejstřílím jak o život, to bych neřekl. Potřeba, aby to schořelo. Když jsem ještě snad nebyl. To je taky zamčený. Tady to je. Ne, tady se nekraftí, myslím. Máca ti o tom napíše teďka, kdyby chtěla. Jako kupuješ tady náboje, ale nevím, teďka si nějak nevypomenu, jestli se kraftí přímo. Tak, teďka bych měl jít snad zpátky za ním. A tamhle je jeden. Let sem. Co to bylo? Musím dávat majzla, no. Tak. Jedna. Jediná. Arčone, kde jsi? Nebo Pavle teda? Oh, that was cool, genius. Good thinking. Já vím, jsem hlavička. Okay. First up. Follow me. No, to mi řekneš ještě teď. We're almost at the theater now. The metro entrance should be pretty close. But however small the distance is, we'll have to cover it on the surface. And there, every step you take could well be your last.
Aha. Každý krok může být poslední. Čuvak, mám jít na disco. Nevím, jestli si budeme rozumět při tomhle. Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to theater station is cross the surface. And trust me, we don't want to be caught up in the fucking dark. Vydrž. Opa, we're in luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably, I don't know. Am I gonna run Rangers? Ej, dej mi to, co to je? Short on filters. To be, okay. We'll have to make do. Now come on, take what you need. We're all brothers in the metro. Так. Hey, приятель. I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is a must, huh? Uvidíme, uvidíme. Snad to nebude zlobit, no. I tohle. Jestli to zase najdu. Abych to zase nehledal, já už to vidím. Zdar. Čau, čau. Čau, čau. Tak snad to nespadne. Ahoj na streamu. Jo, taky vás tam vítám ještě jednou zpětně. Nastavení, zvuk, malinko uberu teda. Hudbu. Smín snad by mohlo být dobrý. Tak. You know. I've heard of things roaming around that even bullets can stop. Proč bych to neměl nahlas? Nebo je to až moc? Nikdo nenapíše. Ale ne, to tak akorát. Ale předtím jsi to měl nahlas moc. No, teďka jsem to ubral malinko. Že nejstrumeš na YouTube. Okay? Jsem říkal, že tohle je výsostně na pro Twitch, ne? Jo, takhle. Tak, máme jít dopředu. Okej. Okay. Oh, that's impressive. I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. The building where it crashed, that's the entrance to the theater. The ice is thawing up here. It's almost like spring, huh, Artyomich? Maybe we'll live to see the summer. Jsi zase ospala. Wait. There's got to be an underground path somewhere around here. Se nevšímaj. The Rangers would never cross the square out in the open. V pohodě, teď se nic neděje. Okay. We could walk down the wing here. Okay, so much for the sun. Those clouds moved in fast. Teďka projí to prašivý město, co? No jo. Jo, majo. Víš, tady mají monzuový deště, nebo co? Kam šel? Dolu. Já ho slyším, ale nevidím ho už. Já už ho vidím. Jak zemi? Sem země. Ale... There's the crossing. Let's hurry there. Jo. Pospíchám, co můžu. Hey, Priati. Keep your headlight charged. Watch my back, cover your corners. Jo. Já se snažím prohledávat, ale to nemám nějak moc času. Už si nepamatuju, kde bývaly náboje. Vím, že se tady dají najít. Jo, ale co jsem to sebral? Ty, kolik mám minut? 3 minuty, to je ještě v pohodě. Jej, tady se uklízelo. Fajn. A prej plno. Taky dobrý. Let's go out to the light. No, chci jít nahoru, já jsem to tady celý neprošel. No tak tady už nic nebude.
se děje? Hotovo, můžem. Tyhle, do ničeho nemám zas náboje, tak jako co s tím mám dělat? To s tím šetřím jak můžu. No, vypadá to, že jako kdybych s tím plácal, veď, na Vánoce, no. Au. No, minutu na filtr, pak se mi začne dusit. No, tak co je, proč mi nepomáhá? No, hodnej. Čím se to mění vůbec? Filtry. Teď nevím přesně. Myslím, že téčkem. Téčko. Ale mě tady utluče, že jo? Téčkem se to sundává. No. Já bych taky jako jim dál naložil, ale nemůžu, nemám s čím. Kudlu máš, ne? A čím? Ty nemáš kudlu. Véčko. Tyve, ty se dozvídám až teď. Kde je? A? Kam dál? No, to rozhodneš, no. Mrknem se tady, jo? OK. Tady nic jaksi není. Oni z nich nepadají náboje vlastně, že jo? Bych se asi vracel. Mi občas taky nic neřekne ten Pavel, že jo? Předpokládám, že mám jít po těch schodech, až je najdu. Ne. Mám chodit, když to vyšlo, teda šli vůbec, ne? No, tak já nevím, jestli jsme slejzali tady, anebo tam, to podobný, že jo? Za tebou nejde. Ne. Tak to bude tudy. Někudy. Jinak nevím. Proč se mi vždycky bugnou, nebo mně to přijde, že se mi bugnou ty postavy? Proč tady je moc velká radiace? Přijdu o kyslík. Co je, hejbej se. Asi se bugnu. Vypadá to tak. Jediné, co mě napadá, i po těch schodech, no. Tady tudy jsme přišli, jak tak vidmo. Dobrá. No vidíš, už máš patrony. Na chvíli. Ještě si tam prohledej, jo? Hele, tam máš masku. Filtr nikde nevidím. Co je? Tohle nechci prohodit. Tady už asi nic nebude. Ježiš, to je broka. No. No, tak aspoň něco. Ale přitom by měl být u toho místa, kudy já mám jít, že jo? Ne, kudy nemáme jít.
Počkej, tabem, nejsou tam nějaký poznámky. Deník. Ozvěny. Já nevím. Tohle se mi nikdy nestalo s ním. To už i na začátku pořád tam měřval, ať vyskočím na žebřík, že jo, ať mu pomůžu na žebřík. A do prkeny ohrady. A přitom mi neřek kudy. Ha, tamhle něco vypadá. Že by mohlo být. Filtr. Záchody. Nic? Prostě nic? Anything good there, my friend? Něco zajímavého, příteli. Ne nic. Jenom jsi zajímavý ty teď. Okay. Když tady už zastoupá radiace. Nic. No, nemám skočit náhodou dolů, že ne? Tak ať se pohne. Letadlo to je prázdný. Už jsem vybral. A vůbec není vidět. To je kanalizace. Barákem to nepůjde. Říkej, že jsem to tady neprošel. Jako. Okrádat mrtvoly, ale co mám sebrat? No. To je taky světla. Jsou tu schody a je tady tohle. To všechno. Můžu to obejít. Tak nevím. Abych řekl, že se bugnul, hele. No. Že mi nepovídej, že by se nešel a že se nepohne, jako. Že tady bude jenom stát. Bych měl být někde jinde. Hej, společník. Já skočím do té díry tady. A dál. To je tak, že nemám. Okay, made it past. Where do we go from here? Let's look for a passage through the plane. Jo, skrz letadlo. To už jsem tam byl, hochu. No, tak se musíš kouknout pořádně. Že mi toho řek. A já nemám do ty brokovnice teďka, že jo. Ježišmarja. Musíš pro tu brokovnici, no. No, teď vědět, kde byla. Bylo v tom letadle možná. Ne? Nebylo v tom letadle. Hele. Náboje. No, prej toho mám až moc. Ty krásu, mě z toho vystřel v oči. A, tady, už to mám.
Že já to chci sebrat, nezasnout. Ještě si mám v ty bedně, tam. Beru, ale víc mi to nedá. No, tak přes letadlo. Kolik mám? 2,5 minuty, než mi dojde. Možná po tom křídle, hele. Se tam půjdu podívat. Je tady nic dalšího, jako... není. Tam musí být ještě jedna díra. Ne. Něco. Tady je to křídlo, máme kus toho letadla a další kus letadla. Měl to být nějaký ruskej důstojník, jestli čteš. Jo, to jsem taky trošku čet, ale ten se tam válí s tou plynovou maskou, jenže ten je vevnitř, že jo. To bude někde z letadla. No, tudy to nejde. Někde to je zase. A kdyby tu nestal jak ocas, že jo? Počkat, když to nešlo tam tudy, tak by to mohlo jít tudy. Ale tudy to nejde. Nemusíš do toho letadla. Ale tam jsem vešel a tam jsou jenom záchody. Ale ne, to musí být, ale tam vidím nějakou... Tady, koukej, že by to bylo tohleto. No. Asi. No, kurde. No, a teď slyším nějaký otvírání dveří a nikde je nevidím. Moment. Jo. Vám najít něco, co se nám může hodit a být v ukrytu, taky dobrý. Konečně. A to nemohl jít se mnou. No teď už jo, ale předtím. Look, Artyom, don't lose your head in here, you understand me? Okay, let's go. One ranger told me this was. Prej vám panikařit ani náhodou. No, Artyom, I've never been to the sea, or even on a plane myself. No, asi jim to souzený nebylo, no. Wasn't meant to be. I feel weird. Čovak, are you seeing this shit too? Je tamhle další filtr, pojď sem. Artyom, what is this? Nevím, co to je, jak to mám vědět. Šumajo, look, they're alive! Už se nedá projít asi. A chci ten filtr. Tak ať si ho nechaj, no. Tamhle vidíš? No se tam nedostaneš asi. No jde to. Tam něco na zemi máš. Musíš ale klesnout dolů, ne? Teď se dívám dolů. No teď... ne. Tam jsem se díval, tam měl ten filtr. No jenže k té přesedačky se nedostaneš. Shit! We're losing power! Don't get on the tower! It's like
76715 here! Where are you? Where are you? Ask them! Shit! The tower's gone! Go now! Dneska dávaj boj o Midway. Nebo u Midway, takhle. What's the message there? I can't get a reading! Oh my god! Shit! Shit! What's going on here? What's about to? Get hold of yourself! Come on! Come on! Stop! This is shit! Black Agent, stop! Vláda jim tam háze ještě odpadky před smrtí, ty. Tak já tě zkusím odsaď dostat, no, pojď. Takže, nová poznámka, to si čist nebudu. No. Where? Ještě se směje. Kam zas drháš? What? Really? If you hadn't woke me, I'd probably have suffocated. Like the others did. No jo. This one. Like this one here. Okay. Okay, okay, let's get out of this place now. Now. Artyom, go right. I think we'll find the entrance behind the building. Oh yeah. Shit, the demon! Take it down, take it down! Tiggy-dum, tiggy-dum, dum. Tak pojď. Ježišmarja. Démon zasranej, no. Udíkej, ale. Musíme do baráku. Ježiš, já nemůžu s... Vole, není jich vás tady nějak málo? Uhni, já tam nevidím. The entrance to the theater is around the next corner. We have to move now. Follow me, faster, faster. Běž, ale ne. To má jak na vejletě, kam šel. No tady jsem. Ti říkám, že já to mám zakličovaný a všechno. Jo, jich bude docela dost. Co se ti to řekne? Uhni! No, otvírej. Ne! Unesejme předtím, než to vykopne, no tak to mě po... Pecka. Tak... Jo, ale jí to znova je takový trošku... Nemůže ani utíkat!
Já nemám lékárničky, aha, mám. Teď mám záchytnej bod. Kam drhnu? Come over here. Go. Give me a hand. Faster. More are coming. Hurry up. You gotta find the entrance. Come on, you. There you are. To prčic nechňa. Shit. Too many of them. We have to warn the station. Get to the escalator. Hurry up now. Tak běž na stranu. Zoupnu do rohu, to by bylo asi nejrozumnější. Ty vole, to tady nedávám jako... Bylo kurňa těsný. No jasný, úplná procházka, proč ne? No to jo. To byla procházka, kterou už nechci opakovat. Pavel and I helped each other out again and are returning down to the metro as a real partner's name. You can't survive the wastelands any other way. But now ahead of us lies a populated station, the theater. Tak, jedem. Okay, come on in. Sorry about that. Dangerous times, right? We're going up soon. Are there many watchmen around? Zdávali kafe, jak nás nemohli pustit? Okay, there's a nest in the building by the wrecked plane. There is such a bad view today. Oh, you want a nightmare? Well, it's waiting for you up there. No sense going with just three men. To clear a nest, we need a couple squads at least. So what now? You're not going? Artyomich, so, if it's culture you want, the Bolshoi is up there above us. All the actors who survived are here. Well, people come from all over the metro to see the shows they put on. For each campaign, a lot of people in the Reich have killed. We've been in the Reich all our lives, and now we're freaks? This happens all the time. Kam koukáš? So, that's our plan. The station next to this one is Revolution Square. One of ours. Red. And Revolution is spitting distance to Polis. So, I, as a good communist, which I am, will vouch for you. They'll have to let you through. And you'll be home in no time. What do you think? Are you the one they just told us about? Yes, we are. Great. Come in then. So, my Spartan friend, have a look around. There's plenty to see here, huh? I'll talk to my people and find you. Have a good rest. Okay, první kemp, no. Zvláště já mě koukaj. Tak až... Jo, uklid to. Já ti to tady pak trošku poflušu. Pardon, pane. Okay, to stačí. Bullets to the last surviving theatrical critic. Holy shit. This party lights. Všichni ožrali z toho, ne? Ten tady dělá děvečku. Kostya, when did you come back? No, zatím nic kupovat nebudu. Já chci do divadla.
Maybe I'll just get a drink instead. Well, Artyom, I made all the arrangements. We can go to the revolution. They will let us in through the theater. But hey, I won't twist your arm. Tak běž, ne? Well, Stanislavski, you can watch the show if you like. I'll wait for you at the dressing room. Dobrý. If you'd be so kind. The can. Yeah. Vidaj mají tu leně. Na pódiu. Tak nic, no. Artyom! No, enjoy the show? Dobrý. Sorry, man, time to move on, you patron of the art. To víš, že jsem si ho užil, on už mě puste, asi chci lehnout. Ještě jdeme k tuleňům do kabinky. Hele, no, što? I'm totally in love with you girls, but I've been busy with work. I'm very, very sorry. I'll come back soon. I promise. Yeah, ты сюда губу. Жанна, let me use your power. In your dreams, you have your own. Use that. It's no good. Why can't your boyfriend buy you something better? Her boyfriend is cheap, that's why. Artyom? Artyom? Looks like you're a bit woman hungry, huh? Well, yes, yes. It's a hard life without a soft one. We're just testing our love. Tady je ten stejný ožral, co byl na začátku. But, let's drink to the fact we're still alive, huh? It's on me, okay? Dobře, panáky. Urazit ruské muže, to není dobrý. Opa, that's great. So, let's drink, Artyom. Smooth stuff, huh? And this is a good place, but yeah, home is the best, you know? You know, I've traveled all over the metro and people talk all kinds of shit about the red line. That it's awful there, it's food, that we shoot comrades for nothing, and you can't even tell a joke without getting arrested. Wait, let's have another drink. Here goes, Artyom! Yeah, automatický doplňování, koukám. Wow, so... Yes, our life is a bit strict. One party, one leader, one ideology, but we have order. And everything is shared. Food, medicine, všechno prej sdílej dohromady, no teda. But no beggars either. Another drink. And now, to equality. Come on, Artyom. No, pij do dna. Хорошо прошло. Where was I? Yes, look at the far stations. They freaking eat each other. Sell their kitted slaves. It's like the Stone Age. Oh, taky mě to přijde. A hodně silný. A man becomes a beast, you know? Order is all that matters. That's our salvation. So you can believe whatever, but I am red. I am red until the day I die. I drink... Rudej, dokud nebude tuhej. A místo jídla tam mají hlínu na talíři. So, my friend. That's how it goes. Don't be mad, Artyom. Just doing my job to protect the red line. And you, musketeer, are from the wrong side of the barricade. Private, take this comrade in. Yes, Major, sir. Yes, sir. Tak nejdřív ho zachrání, pak ho prodá. Welcome back, comrade major. It is private.
Zajímavý, that was so stupid of me. I bought that talk of friendship. The stupid musketeer saying, just you wait. I will get even. Prý o musketýrech, no jo. Move it! Hey, stop that, blyat! It's just being over enthusiastic, you know? Artyom, look, I think of you as my friend, really. But as a soldier, you understand that I had to follow my orders and bring you here, okay? Now, you're under arrest, but perhaps it's not the end of the line for you. I hope. Good day, sir. Good day, sir. At ease, товарищ. So, you're doing good here? Are you not? Yes, sir. Comrade Moskvin is here, inspecting the troops. The Secretary General? Here? What about Comrade Korman? Yes, sir. Comrade General is here, too. Opa, it's my lucky day, huh? Okay, things are moving faster than we anticipated. Move it! Look, Artyom, you're a smart guy, so you understand there is no such thing as coincidence. You are here because we need information. So, my advice to you, my friend, cooperate. Okay? Výcvikový tábor, prej spolupracuj. Because we are what? Musketeers! All for one, and one for all. But your comrades in the order, their motto is all for us. War is coming, my friend. That bunker you guys found, whoever controls it survives and fuck the rest of us. But we have been preparing for this. And I want you to join us, too. Good day, Comrade General! Comrade Morozov, I was beginning to think you had not survived your mission. I was captured, Comrade Korbut. This ranger here, saved me. What a coincidence. He's Nitsky. You're one of the Spartan Rangers. Do you know this man? Yes, sir. His name is Artyom. Miller trusts him. They found D6 together. He's also earned several commendations since official enlisting with the Order. Well, I am overjoyed to meet you, Comrade Artyom. I think we both have something to offer. Take the comrade to the negotiation room. To je odvíc k výslechu. Dát mu přes hlavu. Young man, what's the space with the introductory probing and cartilages? Víš tak po hlavě. This telepathic mutant, the so-called Dark One, is of extreme scientific significance. Tell me all you know about it, and I will allow you to keep your life and your job with the Rangers. But as my spy, an operative, just like those musketeers, one for all and all for... Jeden za všichni, všichni za nikoho, jasně. Korbut, I need a moment. And what do we have here? Another enemy of the revolution? Perfect. As you have always noted, Lyonia must start learning how to improve his people skills. As a matter of fact, konečně něco rozumnějšího. Put away your truth serums. I'll show you a more traditional Red Army method. Jak se má mluvit, ukážu ti tradiční přístup. You shit! Spill your guts now! Tell everything you know of D6! Tak nejdřív tam mluví o dobrosti a všem možným a já ti ukážu, jak se mluví. No. Smažím si je na sádle. This is called interrogation, Lonia. Interrogation. Business as usual. What? You never did that playing dolls? No! You little shit! There's no power without blood! There is! Kitsi. Your brother ruled peacefully, and they still love him! Get back here! God damn it! Alright. Use your drugs. Use hot pokers. Just get everything out of him, and shoot the bastard! And then come to my office. We must talk. Použij třeba i kyselé mléko, ať to z něj dostaneš.
Brutality is a crooked path to information. I believe in science. One injection and you will tell us everything. Z drogy. Mít takové schopnosti, to bude tak té zodpovědnost jako... This will not be a cash payment. Understand? Completely, sir. And what about the dark one? The creature has been located. The details are in this envelope. You will pick up the animal right after you go to Venice. Don't disappoint me this time. I won't, Comrade General. I won't. Fuck Corbett! Fuck my father! And Morozov! And the revolution and my own future! I'd rather be shot and end up like father! Radši kulku do hlavy, než skončit jako můj otec. To get out of here! Just... well... just live! Here! Get in there! This is the way to freedom! Believe me, I know. I spent all my childhood hiding from my father in those vents! Mm. Tak jo. Well, good luck to you. Tobě taky. Krysa. No. Já nevím teďka, jestli mi přála ta Krysa hodně štěstí. Nebo Arťan. Tam toho. About the negotiations in police? So you already know. Že už to víš. Jsem přece šéf rozvědky. Why did you let the information leak? Damn the refugees. Polis, Hansa, and even the fucking Nazis already know about our plans. To bych přivázal do koulem a do průvanu. I have a way of doing it without spilling any blood. Frontal assault is hopeless. But if we go underground at the church, advance through the catacombs, then attack from the rear, we should encounter little or no resistance. Now I am in a real spider-infested catacombs, where the General Secretary Moskvin does not look like the head spider. That title clearly belongs to General Corbett. No. I sure would like to know what's on his mind. What did Lesnitsky... General, na kto? Do průvanu, no. Vůbec nikdo neslyšel. Si vezmi, že ta helma byla tak těžká. Tak, nějaký náboje jsem získal. Checkpoint. Jedna je prázdná, druhá je plná. Co? Amí. Ok, nic, no. Ok. Tohle, tohle. Plánek. Stejně jak už ho nevím. You cut it yourself. I'll go stand there around the corner. Piss your pants off. What was that? Fuck! Attention! Škoda, že už nesejmu toho třetího. No. Kde je?
No, tady. Co já? Já nic. Já muzikant. Co máme ještě u sebe? Pistolku. Okej, okay, tohle se bude hodit. Jo, tak to bude teplý teda. To je zamčený. Půl čtvrtý. Za minutu. Mhm. Je dobrý, že se mi líbí na té hře, že vím, kolik je hodin. Ale radši ne. Tak. Ježiš, myškin. Tak, že... Nevím, jak to dělá, ale je to zajímavý, že to zapálí. Si prozradil skoro. Tak jo. Uhni ale, ty vocas. Neříšem máš vystřílet. Jo. A nebo taky nemusím, že jo. Záleží, jak to zvládnu. Tam máš vystřílet. Moment. To mám ještě sbírat, jako. On je ještě naživu. On nechce zdechnout. Kde jsou kucí? Hodnej. Už tady na to posvítím, ale. Si broku radši. Děláš si prču. Já nevím kam. Ah. Zaprdeli na tebe střílí. Ne. To přesto taky je vidět, ty. Žas bez nábojů. No, nevidím vůbec. Hey. To je nějaký žebřík, ale ten je zamčený. Zůstaň ležet. Tamhle je. Tak co? No vystrž hlavu.
asi bych si měl změnit hračku. Tupem. Kde seš? Tak, to by šlo, ne? No, tady jsem si mohl zasnout. Zasínat. No tak pro jistotu, ať se nepálí elektřina, že jo. Ježiš, vás tu je. Já jenom procházím. To nejde zasnout. Když mi tady tak čupě divně. Ježišmarja, pomoc babi. No pojďte. Co je? Dej si tu masku. Jsem si asi měl nechat tamto. Co? Pojď, pojď. Ježišmarja, to bylo těsný zas. Okej. Okay. Horší, že nedocházejí zas náboje, ty vole. Ale lékárničky. No. Tak, tam je ještě někde jeden. Tam vzadu až. Kurňa, já myslel, že je poslední. Ticho bude. Vysí ta zbraň. To je všechno. Hmm.
Teď kudy? Nahoru. Někdo mi volá? Jo. Nebo aspoň zazvonil telefon. No, kudy? Teď malinko zabloudil. Čo tady je taky žebřík. Neles mi dolů. Tady jsem byl. A asi tamhle tudy. Chce ukázat, pak mi to ukáže. Hm, konečně. Tam ještě nějaký spínač. Brokovnice. Jo, tudy jsem přišel, fajn. Rozbitý, na to nemám klíč. A nic. Tak kde to je zase? To já tě nepovím. No, já taky nevím. Třeba to bude tou kanalizací. Tam je nějaká chodba ještě. Jo, to by mohlo být ono, ne? Tak. Uši, kde jste? No, zase telefon jsem slyšel. Aby mělo být tudy, a přitom to tudy není. Divný. Bych neřekl, že se tady ztratím. Takovým malým kousku.
jsou ty masky. Já nevím. Já fakt nevím. Taková malá místnost. No, ale kde je ten telefon? Vždycky zazvoní. Bude někde nahoře, ne? Taky mě napadlo. Že když půjdu kanalizace, nebo prostě tou, tak se nikam nedostanu. Tohle zapnout už nejde. Mě se válí v pracovní době zase pod stolem. Moment. Tamhle na druhé straně to zkusím. Ne, ne, ale jsme tam. No tak. Ježiš, ne, nechci tam. Vyskoč. To si dělá srandu. Fajn. Kudy to není? Ještě tady byl ten vlak, nebo co to je? Zbraň prašivá. To taky ne. Ona ani ta baterka moc nesvítí. Kde byl ten uchos? Tady. Žebřík. Ne. Já nevím. Já fakt nevím. To je zase ten druhý žebřík. Když vypnu, tak to vypnu. Ještě ty musí být někde jedno. To vyběhnu nahoru, vidím. Aha, nevyběhnu. OK. Musím přes něco prolist. A jedna. Nebo ne. Tohle bych chtěl opravit, kdyby to šlo. To taky nejde. Kurde, šope. Nic. No, to je ta dvojka. Taky není ono. Jsem byl. Tamhle něco bliká. Ne. Jaj. No, pust si rádio, no. Tohle už jsem přehodil, takže to nejde.
Musím Andropov. No fakt nevím. Že bych byl hloupej, ale... jsem to tady obešel snad celý. No, to vylezu tady a tady. Jsem na druhé straně. To je divný. Jediný, co mě fakt napadá, to jsou ty dveře, co nemají tu kliku. A jak se tam asi dostaneš? Normálně tam k ním dojdu, že jo? Můžu vlíct tady ještě do ty kanalizace. A jinak tady není, co bych otevřel. Já se na něco kouknu, já ti to řeknu. No, tak to jsem zvědavý, to budeš moc hodná, dík. A pak přepnul tohle. Ale stejně by mě to mělo pustit dál. Jsem zas na začátku. Nikde nic neukazuje. Já už nemám filtry, no to je taky pecka. A je dobrý. No tak myslím, bych snad nemusel mít masku. Myslíš? No jak se sundává? Ježiš, nemusím. Možná, že nemáš pravdu, no. Nastavení, ovládání. Zbraně, pohyb, inventář. Vyměnit filtr TVčkem. Noční vidění, to nechci. Hele, teď je tady ukazatel. Okay. Jsem úplně zapomněl. Jde nahoru. No vidíš. Jsi zapomněl, že máš mapu. Ale ten telefon je to. Bude někde nahoře, ale... předpokládám, že tohleto. Ale to nejde rozbit. Podívej se, co tam máš napsaný. Co tam mám napsaný, nevidím nic. Dej to M-ko, nebo co to je? No M-ko, když dám, tak bude zapalovač a pak je podržet, že jo. Tu mapku tam máš, ne? Tak... ta mapka je ten kompas. A můžeš si přečíst, co tam máš udělat, sakra. Teď nevím, jaký to je písmeno. Mělo by to být M-kem, ale není. Mě tady zdechne. Já nevím, jak jsem dát filtr. Deník. Tak ho nech umřít. No. Nepotřebuje k tomu žádná velkohubá prohlášení. Já zase budu muset vystřílet, no. A přitom to ukazuje sem, když to nasměruje. Ty vole! Tam měl prolíst, že jo? Už tam lezeš, no. No.
taková bejkárna, který si člověk nevšimne, že jo? Co to bylo? Nic nebylo, hoši. To ventilačkou. No, tím ventilátorem. Já nevím, koho prvního zabít. Dobrý. Ale nemám to jako checkpoint, no. Nezapaluj to. Kurde. Tak se zase bude veselo. Ten už nic neřekne. Já neumře. Nazdar, nazdar. Jo, jsem střelec. Vítej na streamu. A. Jsem ale tady, takže. My jsme na Discordu u Máci, kdyby náhodou. Zkusím potichu. Jo, on si mě všimne hned teďka. Prčis, počkej chvíli, nabijím. Já vím, zdravím všechny lidi do streamu. Čau, čau, já, tady, já tebe. Čau. Ty krase, jo, jsem úplně dojatý, takže jsem tak nějak brečel, protože jsem na to koukal až moc. Takže jsem trošku v rozpadcích. Super. Trošku víc. Já nesmím na to koukat, Vím, že já to anime mám rád. Tak já vím, no. Tak jako v pohodě. No třeba to, co jsem vám poslal, tak tohle bylo, to byl konec a to mě úplně taky dojelo úplně. A říkám další díl. Aha. Ty vole, co dávají zabrčka do toho, ty vole, papírový, na to si dělá. Nevím. Kurde. No a jak jste se měli? No tak víš co, různorodě. Já super. To je dobře. A už jezdím, vola. Paráda. Formule. Jak jsou tady granáty? Vůbec. Dvakrát sečkem nebo dvakrát sečkem. Dobrý, dostal. Cčko. Fajn. Mám dobrou náladu.
Ale z toho smutu. Vidím na to asi tam taky metr. Jo jo. A hodil by se... Bonusový kampaně. Kop, kdyby tady byl, by bylo taky fajn. To no. Ale není. Není no. Dobrý, ten je mrtvej. Bez nábojů. Jo, co jsem si to koupila? Já nevím, jak to mám vědět. Zítra dělám, kuřeci. A třeba vůbec nevařím, mě to je úplně jedno. Držíš hladovku? A. On to má jinak zařízený, my jsme si o tom trošku bavili, viď? Jo, takhle. Jo, já jsem jiný hovado. Jakože doslova. Prej, nezapomínej v boji používat granáty. Za celou tu misi, co jsem hrál to, tak jsem nepoužil ani jednou. Ne, jo. Ne. Taky fajn. Kvečko. Co jsem to chtěl? Cečkem je házíš. Taky metro. Pustil, ne? A zahrou si tým odstřelovačů. Oj. A hraničářský režim. Jo, profík metra jsem. Hraničář hardcore. Kurde. Děkuji. Granáty po mně. Ej, ej! Byly ještě dva. Tanky. Tanci. Pracuji. No a jak jsi se měla, má co? No, šlo to. Šlo to. Šlo to, šlo to. Ty zámky budu moc odemíkat až pozdějc, ne? Já vůbec nevím, já jsem nikdy... Ty sámky můžeš odemykat, musíš najít klíč. Aha. Ježiš, ono to hraje. No tak. Půjdně. Pardon. Já se ještě do toho vysmrkám. Au. Jsem si koupila nějaký... Jo, na Epiku je hra zadarmo. Fallout, ultimátko. Jo, dobře, do mě tady kropěj, teďka se asi odsaď nepohnu. Dobře, bo. Tam kouknu a bylo. Kde je ten hajzl? Nevidím, ale vím, že tam je. Musím předpět, wow. Matko, chyt tu mouku. Tamhle je hajzlik, ty vole. Matek mi tady chytá mou. Dobrý. Je ten třetí, když tam byl třetí. To třetího nevidím, jak si. Tam. To je jedno. Tak jsem tam, počkej, mám. Jak to mám? Jaha. Někdo po mně šel a vůbec nevím odkud. Chyba ne, oni jdou další, že jo. Teď se musíš dostat do té budovy. Tak no. Já jdu. Bude bolet. Kdy to ty jsi prasa? Já jsem nekrkal. Já to neumím. Tak masere, ty jsi prase. Mě ani neodpolí, já radši. Nemá čas? Je to masere. No přece to nebudu házet na sebe, že jo? No tak jasný.
Where did my pants is? Dobrý. Ty. Co? Kolik mám? Ještě minutu 40 můžu dýchat. Já nedělím, že nemáš náboje, když do něho tak šiješ. No, tak jako to nic jiného ti nezbyde, že jo? Ne, Masar neumí střílet. To už jim ale dávno. Okay, mohl bych se podívat? Jo, co to bylo? Tady, hele. Okay, no. No, dva na jednou? No to jo. Double kill. Kde byl ten na věži? Tamhle a tamhle jeden. A vím o minutu na to si vyměnit to. Já bych je chtěl sundat takhle z dálky, ale to se mi nepovede. No to je blbě. Když? Jeden down. Druhý down. Já nemám přebyt to. Počkat, já mám jít někudy. Ještě někdo? Ne, nikde nikdo. Aha. Už bych si měl zahrnit. Ono to má 6% alkoholu. No, tak to se pěkně. To si někdo užívá, co? Je to taková malá plechovka. Hm. Za 20. To a má to 20. 20 voltů, jo. Litrů. No. 7% alkoholu. Počká, 20 voltů to má, ne 20 litrů. Tak volt. Jaký volty ty? 200 ml. No, tak vidíš. Stay down, or you'll break. Oni hnou. To takový malý plechovky, jo. Ty volty, ale kalkum liftu. Artyom, is it you? To je těžký destilát teda. I was able to send the report back to the order. Destilát, destilát. Je to víno takový, ale docela dobrý, člověče. At least Miller will know that I am alive. That I haven't completed the mission. But haven't resigned from it either. Tak jo, my se pro následování, jo. That's one serious pickle you're in. But I can help. I have friends and they have friends who can relay everything you tell them to your guys from the order. So, now you must return home to Polis? Well, there's no direct route. Everything's cordoned off here. I believe the order prostřed bažin. On the surface, the church and the marsh. Jsem chtěl podívat, jestli nemáte náhodou. We can get word to your people. Tohle chci. Děda mě pouští dál. I started life anew. Left Kuznetsky most. The Reds completely subverted the place, looking for traitors and spies, sending people to camps or just shooting them. All because of the coming war. People are fleeing from něco pučí navždy. And the whole red line. Nebude to krtek, že ne? Did you see the armored train? Ne, krtek to nebude. Bude to žábo. Jo. To je ještě lepší. Here, take a look. At this baby, the boys even gave her a name. Tak auto má za sebou. Hodnej macík. Šikulka. She did a swell job running refugees. But hell. You can't save everyone. So, take it. We have people in Venice too. When you get there, find Rupert and tell them where you left the baby. Ne jo. Ona má automatickýho chytače, jo. Nebude ono. No vlastně no. Jo, tak se projedem no. Come on, climb aboard. Brzinka. No vidíš. Alright, start the engine. To mě musíš naučit, jak se to startuje. We're still tinkering with her. So the controls aren't perfect. But the lights are first class. A komáry mě chytá, and there's a lot of those in the far tunnels. Je to kočička, no. You should go. It's a long way. So you shouldn't waste any time. Tak jedem. Jedem to zajet. Ne, lámat si vás nebudu, rozhodně ne. Koho co?
Že prej si... Ať... Zlomit vás? No, on tam říká, ať si zlomím vás. Je nějaká koupelna, hodně uklizí, no. Jsem chtěl říct, tady je ještě kšeltovka od minule. A mě to pořádně prohledávej. Ale se snažím. Ale když nemám prostor. Musím taky někdy do toho jejich shopu. Nastup. Máš taky kudličky, můžeš je házet na takový pocit. Vím, ale zatím je házet nepotřebuji. Si užívám jízdu. No to jsi prase. Ne, to byla brzda. Ruční. Jsem slyšel. Tak jako... V pohodě. Máš tam flip? Děl to. Beru, beru. Mám tu pavouky taky. Nějaký hnízdo. No, já mám pocit, že... V tomhle díle jsou takový ty hnusný... Jsou, no, někde, ale až kdesi, já jsem to neviděl, jenom jsem viděl trailer před rokem. To vlastně, to je jako štíra nebo něco takový. Už jsem asi zabloudil. Dělej. Na ní pomáhá světlo. Já vím, ale... Když to přebijí... Baterku si půjď. Zahrešuje. Mám. Oni si nerozsvítí tu baterku. Mám rozsvícenou, co chceš? No. Je tak málo svítí. Jo. Jsem říkal, že to strašně málo svítí. A nedal se to nějak? Ne. Já. Kávej. Jo, drž F-ko, myslím, nebo T-čko, jedno z toho. A pak mačkáš. Ne, T-čko je mastka. F-kem. F jako fazole. Jo, jo, jo. Díky za rádu. Na to jsem taky zapomněl. Tak já tady jedu na půlnoční. Já jsem to říkal, že to dá na být. No pojď sem. Oni jsou slabí na břichu, no ale tak jako... Trv to, že jo. Oni nemají rádi světlo. No, ty bys taky neměla ráda, když bys žila ve tmě. To ne, no. Ještě tu něco je někde. On to zdrhlo. Já se odsaď musím dostat, nebo tu končím. Co tu bouchlo? A něco jsem šlápnul, ale nespustil jsem poplach, tak to první. Tak to je fajn. Já ti dám alarm, va. Co to posereš? Tak podpálím a jedu. Zdrhejte.
No, docela jsem hodně vystřílel na boju. Checkpoint. Teda moc nevypadá, že by tady něco svítilo. Ne. Co mi za ten šupák? Pomře, hajzla. Já se to dnej. Je tu něco? Pole zastám si svíčku. Ježišmarja. Náboje. Ať sem se nedostanu. Nevadí. Ty vole! Takovou potvoru jsem nečekal, hej. To je hezká obudka. No. To jsou docela hbity. To ještě rozbiju. Další scary movie. Jsem si mi moc nechce. Pak tady mají dobrýho. Zatím nic moc teda. Kde seš? No to já ti nepovím, já nic nevím. Taky dobře. Měla jí nastartuje tam. No fajn. Co je, málo baterie. Potvora. On tam ještě je? Tak pojď už, ne? Tak když to už je nějaký zažranej zase, že nebude. No. Je tamhle mamík, aha. Já tady furt všem mamík, ne? Jo. To je taká... To nechce zdechnout.
Jak já se tam dostanu, to fakt. No konečně. Aha. Čekat, teďka tady asi otevřu, jasný. Zdar, Míšo. Byl jsi na návštěvě u babičky, to je paráda. Vím, že nejdu v obráceně. Jemu se tak blbě dýchalo. Spustil. To je takovej... Vocas. Ty pičo. Pardon. Ale bylo tam si na své pití. Hmm. Taky dobrý. To chceš. Co to chceš. A je. Jo. Jo, mám tě pozdravit od... Michala. To je ten, ne? Na Twitchi. No a mě nepozdraví teda, ale. Pozdravil taky. Jsem si z toho asi nevšiml. Mišou, no válka. Jo. Tak tě zdravím. Tak tě zdravím, kamaráde. Kurde, ten mi tady na... Ty? Nakládá. Jak ahoj ty, já jsem ti řekla ahoj. Choj? Choj? Ahoj. Ty jsi choj? Chovej. Já potřebuji nahoru. Potřebuji dostat nahoru, tak. Tak velká místnost a nic tu nemají. To je divný. Monitor aspoň. Já jsem debil. I ty vlastně. Jo, už jsem to přečetl správně. Ne, já jsem vůl. Já jsem vůl, masere. Co pak? Já věděl, že tam je ta pastička, já k tomu běhnu a koukám na to, jak blbec a bouchne to. Taky jsem na to naběh. Myslím dneska. Ne, není tu dům. Dom. Dom tady není. Dom má nějaký povinnosti. Myslím, nemá na Twitch. Pocit. Ale dneska reagoval tak nějak. Byl tady na Twitchi? Nevím, jestli byl na Twitchi, ale byl na Discordu. Pantaj. To musím potlačit. Ty, kde má to bylo? Ještě o jedno patro? Ne. Jdu správně to. A teď koukej. Tady to je. To jsi moc neotlačil teda. Tak ono se to tlačí blbě. Hele. Pojďte. Nebudeš mi líst na káru. Oni se tě budou ptát. Víš, se mě ptaj? Ale moment. Já jsem Macek. Kak? Macek, to je ale klacek. Máme tady kečup, takže nemůžu. Kepuč, no. Macka. Vím, že tady je Kirito a tebe neznám. Macka znáš díl než Kirito. Aha, tam je taky můj zvoneček. No to jsou šupáci. Kde to bylo? Já jsem to viděl. A nebo jsem... Znáš z YouTube určitě. Matsuru. A tady jsem vlastně jako... Macek peklo, tak takhle to nějak máš. Ty vole, to je... Oh.
nějaká místnost. Místnost, ale vůbec nic tady není, akorát domorodci. Jsem to napsala blbě, ale... No nevadí. Se podá. Mě tam k jako krám. Jako tur domácí. No pověš. Domácí výrobek. Tak, tak. Dělej, dělej. No. Taky sundám, protože ne. A je. Pojď sem. Horší, že docházejí už náboje. Zase. Neumíš šetřit. No jo. Já jsem už to říkal, že neumíš šetřit. A když jsem prošel jednu lokaci, nějakou velkou, bez nábojů, jenom ze zapalovače. Kdo co hraje? Já teď momentálně nehraju nic. Když to hraje zase metro. Masérem. Bez masera. Bez masera, každej svoje. To říkám, ne, sakra, chlape. No, teď jo. Kurde! A já tady jenom čumím a čumím. Žádný skoro vezmu. Jehy, pomoc. Fuck to. No jo. Kuj, to bylo těsný. What the fuck? Jak dneska přemýšlím o plesnivý hře, ale nevím. O jaký plesnivý hře? Ve Fmoru, ale ne, ne tady. Normálně jenom na YouTube, na tom druhém kanále. A? Kurito? Ale on ti chce říkat kurito. Kurito, to je jako kdyby ti říkal kuře. Kurito. Dostaneš permaban, jestli mi tak bych říkat. Kurito. Jsem špermoban, jestli mi tak bych říkal. Kdo? Ty? No, ten kdo mě bude, ten, kdo mě bude nazýval kuritem, ne, kiritem. Ale to on tady píše Michal, já to jenom opakuju. Ne, on píše kirito. Ale ptá se tě slušně, jestli ti tak může říkat nebo ne. Ne, jo. To je ban, to je ban, to je ban. To je automatický ban. Ne, Michale, nemůžeš. Mouchy jsou tady. To už mi rovnou může říkat. To už, ne, radši to říkat nebudu. No dobrý, necháme to být. Ať si nedostaneme někam, kam nepotřebujem, že jo. Koukám, že si ti to, že by si ti to nelíbilo, veď? Ne. Tak. To můžou jenom výsostní lidé. Ne, to můžou jenom beznadějní lidi. No už jdou. No jak se máš, Válko? Jo, tak mu můžeš říkat, který to. Dobře to, tak to je dobrý. Já jsem mám taky dobře, jak teda. To jsi měl nemusel opakovat, když to máš takový. Jo, teď čtu. Teď jsem se vypnul. Dopak, už tě to nebaví zahrát. Koho? Už jsem jí dohrál, už jsem to dohrál, ne? Už jsem dostal rovnou achievement, sabotář. No vidíš to. To bylo jaký rychlý, ne? No, on už to měl částečně dohraný, tak hrál ty bonusovky. Ty minimis, jo. Tak. Pak je tam ta jedna bonusovka a ta je fakt na pěst. No. A tady musím prorazit stěnu a nevím zatím kde, jako. To nejde. Otoď se. No. Musíš couvnout. Jo, ty s tím autem musíš couvnout a jedeš dopředu. Okej, okay. Tak dík za radu. Jde to docela obstojně, trošku menší failiky, ale není to nic závažného. No a nějak to musím přehodit taky, ne? Jo, už to vidím. Dobrý, už to mám.
Já do toho střílel. Taky mě to napadlo. Ty máš tuhle brokovnici, lepší je ta upravena. No, jinou nemám zatím. Že tady něco bylo, komu? Ne? Komu říkáš prcku? Prcku nebo šprcku? Prcku. Prcku nebo šprcku? Prcku, dáme si šprcku. Nastartuj motor, no, tak... Jdem. Jdeme za rníkem. Couvni co nejvíc? Jo. To je lepší. Tak... Musíš nastartovat, couvnout. Jste takový prasata. No, to máš povídat. A teď se rozjeď. Se rozjížděj. Jedu, jedu. A teď pojedem z kopce, jak tak vidmo. Jo jo. To lanová. Tak, konec hry. A ne, tam je pokračování. Co to zase konáš, Konane? Bandite. A nebo mě napadlo, že bychom zase zahráli jak minulé. Ve třech. Jak minulé? No. Dneska se nějak na to... Dneska na to není dobrá nálada, já si myslím, že... Kde je ten tvůj kámoš, to NPC? To nevím. S ním jsem skopal. S ním jsem měl problémy. Dneska. Až budeš se rozhodovat, to bude hustý. No. Na to se těším. Já jsem se rozhodl docela vertikálně a jasně. Jo. Kolik v tom je? Tyjo, co kdybych si... to musel dát znovu a to se mi nechce. No. A teď? Když jsem to tady rozbil, tak musím jít někudy dopředu, ne? No, tam to nejde. No tam ne. A, že by tamhle? Já jsem tu nikdy nebyl, tak nevím. Jo, tohle jste hustá mise. Bandeči, no. Jenom akorát, abych věděl, jak to projít. Máte asi tudy. Jo, ty mouchy prašivý. Radiace. V té čopce. Teď tě chtěl zabít, nebo co? No jo. Ho? Počkej, já mám ještě nasednout do ty káry? Nebo to blbost? Mhm. A? Mhm. Okej. A chodíš ty vedlejší místnosti? Jo, snažím se o to. Když toho tam není nějak extra. Tyhle, ty už si pořiď vodu. No. Pardon. Dobrý. Nic se neděje. Když to musí, tak to musí. Když musí ven, tak musí ven. A otázka na tebe. Kdy to jdeme se postřílet? Nejdu se postřílet, nemám chuť a náladu hrát multiplayer. Kdy mu mentálně mám chuť možná tak na závody. Jo, a ty... Protože mám volant, tak můžu jezdit. Yeah! Who goes there? To jsem já. Still are we shoot? We're armed. No. We are armed. Teď... Swear by Lenin's name. He doesn't look like a GB. I don't recognize the uniform. Kdo je tam? Hele, Master... Ne, pojď. Jo, Master je našel... Já nevím, co tam bylo to v té misi. Jak tam to dítě plače, že jste zatělo toho medvídka. Jo, našel jsem tam medvěda, ale děcko jsem nenašel, jenom jsem ho slyšel. Jehehe, já nenašel medvěda, ale já jsem byl to, jak tam brečel. Šel jsem dál. To je jako achievement. Mm. Braid out, to mi nic moc neříká. And if we go back, it's the final. Už mám půlku ty hry. Tam, kde slovo brain nehraju, protože mozek nemám. It's not for me.
but I pity the children. So what do we do now? Mozek odkládám před večeři. How do we live without them? Jo, když zapnu strategii, tak jo, tak mozek se zapne, ale jakmile není to strategie, tak se mozek vypne. But the shooting. The shooting was so loud. Mě automatik. And now there's nothing. And what if they won? Prejá, co jste vyhráli, jo. Why don't they come for us then? They might come soon. Abych ti to řekl, ale ty bys to vykecal všem. Ne, tady se ptal já. A co jste vyhráli? No, tak já to říkat nebudu. They could have. Or it could be worse. Já vyhrál tolik věcí. Já si, jo, já jsem si chtěl dostáhnout tu... to Warhammer. A instalovat, když je free. Ty jo, kolik to má? 4 giga. No, nezapomeň na ty Fallouty. Na čem? No, Epiku ultimátní edice. Mně spadla. Já vím, ale tak jako víš co. Mně spadla zase hra. Je už Epic nejde ani zapnout. No, tak já to musím nějak aktivovat znovu, hej. A takhle padá stream. Pan Maser to po. Ne. Zase. Hra mi spadla. Máš nový zbraně a vidíš to. Tohle mě to chytlo, mám nové zbraně. No ty je máš, ale no, nemáš je ve zbraně. Já jsem vzhůru už od 5 od rána, ty krásu. Ej, až tak. To víš, já do 12 jsem, no do 11 jsem trmákoval tamhle v paproci. Jo. Nevím, minule se to taky droblo. Mně ta hra přijde, že padá. Mně taky občas padlo. No ale takhle tvrdě. Jo. S tím teďka nic moc asi neudělám. Hvězdička, hvězdička, hvězdička. No to ještě. Téhle hře. Jo, zapnout, vypnout stream, jo. Okay. O... Ne, vypnout hru a zapnout hru. No já se snažím o to, ale tak jako... Když se tomu nechce. Tak to vypni, ne? No nic, páni a dámy, rozhodně jsem toho stihnul dost. Příště budem pokračovat, možná přes 2 hodiny, nebo jak to. Tak. Máš streamovat dál? Bych rád streamoval dál, ale bohužel ta hra nejde vypnout ani zapnout. Ji nemůžu, prostě ji nemůžu vypnout. Mám z toho tady jenom černý obraz. Takže nevím, no. No, tak, jo, no. Nic se s tím dělat nedá teď. Kompa restartuj. Vytrhnu to ze zdi. No, tak když se ti to povede, tak jo. No právě. Takže. Tomasa, jde zkus restartovat ten stream. Jo, zkusím to zastavit a pustit. No. Takže bychom pokračovali. Dobrá. Tak asi do 5 minut. Počkej. No, píše ti, počkám na tebe, Masiri. Tak budeme pokračovat trojkou. Ne, píše, počkáme na tebe. Díky. Bohužel nevím, co se tak, prostě takhle minule to bylo i u prvního, že jo.